Pane Svědíku, zatím vás v této sezóně zdobila výborná defenziva. Co se s ní stalo dnes? Tak museli jsme udělat nějaký neplánované změny, konkrétně Havlík Hofman. A myslím si, že nám to jako velmi, velmi uškodilo v té organizaci. Nechci se na to vymlouvat, ale to mužstvo je prostě na něco zvyklý a zrovna v takovémhle těžkém zápase to bylo strašně znát. Strašně znát taky bylo, že jsme dostali brzo gól, vlastně Sparta získala svoje potřebné sebevědomí. My jsme se chovali při těch gólech první poločas strašně špatně po ztrátě míče, vlastně reklamovali jsme tam nějaký fauly a takovýhle věci a ty situace jsme potom vůbec nedohráli, přitom bylo spoustu času a spoustu vlastně místa k tomu, aby jsme ještě tu organizaci vlastně zlepšili, sformovali tu obranu a prostě to naše chování po ztrátě míče bylo velice špatný při všech třech gólech první poločas. Druhý poločas samozřejmě jsme chtěli zastavit gólostroj Sparty a paradoxně potom dostaneme góly vlastně, kdy Daníček špatně rozehraje, Trávník ztratí balón a ta Sparta prostě už je potom tak rozjetá, že je s ní strašně těžký hrát a vidíte, že my potom svoje šance, které jsme měli a které nám dovolila vlastně za toho stavu, tak jsme ani nevyužili, takže jednoznačně zasloužená prohra a má to svoje konkrétní důvody, prostě, ať už je to naše špatná organizace v obrané fázi, chování po ztrátě míče a samozřejmě potom ty ztráty druhé poločas. Hodně emocí vzbudil hned první inkasovaný gól. Reklamovali jste tam faul, který předcházel té situaci? Ale jo, tak samozřejmě jsme tam reklamali faul, ale ten faul byl někde na půlce hřiště a potom vlastně ta situace ještě šla, kde se to vrátilo z vápna vlastně zase ještě do středu poloviny a tam my musíme daleko líp reagovat, takže ano, možná se mohl pískat faul, ale ten gol jsme si zavinili jednoznačně sami, takže my jsme se spíš měli chovat jinak po té ztrátě a potom v té organizaci. O poločase byl stav 0-3. Uvažoval jste o tom, že byste udělal nějaká střídání, možná klidně i několik? Tak my to máme trošku problematický, protože se nám hráči dávali jako dokupy velmi těžko přes tu reprezentační pauzu. Teď se zase vlastně začalo to ve středu vlastně Milanem Petrželou a vlastně včera Markem Havlíkem, dneska Standou Hofmanem, takže vlastně některé ty změny jsme opravdu dělali neplánovaně a narychlo a jak říkám, bylo to potom strašně vidět, některý kluci tady hráli svůj první takový velký zápas a hlavně v té organizaci, v té obrané fázi to bylo strašně, strašně znát. Děkuju za hodnocení. Děkuji.